Dobrý den, budeme pokračovat v našem tématu lineární napájecí zdroj. Druhým blokem v lineárním napájecím zdroji je usměrňovač. O usměrňovači jsme se již krátce bavili, když jsme se bavili o použití usměrňovací diody, takže se podíváme na ten nejjednodušší usměrňovač a to je jednocestný usměrňovač. Jednocestní usměrňovač je v podstatě jedna dioda, takže máme střídavý zdroj, tedy výstup z našeho transformátoru, diodu a zátěž. Napětí budu psát malými písmeny, protože budeme zkoumat okamžité hodnoty. Na odporu je UR, na diodě je UD a teče nám tam proud I. No a napíšeme si Kirchhoffův zákon. Minus U plus UD plus UR rovná se nule. To minus U překlopím na druhou stranu rovnice, takže rovnice bude U rovná se UD plus UR. Dále Ohmův zákon na odporu. UR se musí rovnat R krát I. Tohleto naprosto stačí k popisu tady toho usměrňovače. Dál musíme vyjít z nějakého vhodného modelu diody. Použijem takzvanou linearizaci, o které jsme se bavili v prvním pololetí, a použiju tu nejjednodušší možnou linearizaci diody. To znamená takovou linearizaci, kde si představíme, že v propustném směru dioda vůbec nevede, což je velmi blízké pravdě, protože tam teče málo, ale zanedbáme úbytek na diodě zhruba 0,7 V po exponenciální charakteristice a zaokrouhlíme na nulu. Takže prohlásíme, že dioda v propustném směru vede. No a teď se podíváme, co se bude dít v první a v druhé půlvlně. Takže první půlvlna. Co víme o první půlvlně? Víme, že tady podle té linearizace UD rovná se nula. Dosadíme si do téhle rovnice sem nulu a vyjde nám, že UR se rovná U a I se rovná UR lomeno R. A tedy to naše U, tohleto, lomeno R. Co to dělá v druhé půlvlně? Víme, že dioda nevede. A tedy známe jeden parametr, protože tady je U rovno nula, ale tady je I rovno nula. Tedy známe parametr I rovno nula. A z toho můžeme jasně zjistit napětí. Na odporu UR rovná se R krát nula, tedy nula. No a dále si dosadíme sem, pokud UR je nulové, tak tohle zmizí a zůstane, že U rovná se UD, tedy UD rovná se U. Tedy celé napětí zdroje v záporné půlvlně pouze na diodě. No a teď použijeme tyhle ty dva výsledky a namalujeme si průběh napětí na zátěži a na diodě. Víme, že na výstupu transformátoru je sinusovka a je to napětí U. Na vodorovné ose máme omegu T. Tak a když se podíváme na ty
výsledky, co jsme tadyhle vymysleli, tak na zátěži v době kladné půlvlny je U a teče tam proud lineárně odpovídající tomu U. Takže UR a I mají stejný průběh. Asi tady připravím půlvlny. No a v době kladné půlvlny tam tedy máme napětí U, to znamená tady, tady a tady. A stejně tak proud I stejného průběhu. V době záporné půlvlny tam máme naopak nulové napětí, takže tam nebude nic. Co se týče napětí na diodě, vidíme, že na diodě je v první půlvlně nulové napětí a v druhé půlvlně plné napětí zdroje. Takže první půlvlna nulové napětí, druhá půlvlna plné napětí zdroje do mínusu. Tedy na diodě bude závěrné napětí. Průběh bude vypadat takto. Můžeme z toho vykoukat dvě věci. Za prvé, že tohleto napětí už nemá zápornou půlvlnu a bude mít nějakou střední hodnotu nenulovou, na rozdíl od té původní sinusovky. Pokud se tedy nám podaří nějakým způsobem zarovnat tadyhle ty nerovnosti, tak získáme právě po těch dalších dvou krocích, po těch dalších dvou blocích toho napájecího zdroje ono požadované stejnosměrné napětí. Ale co nás zajímá dál, napětí, které je na diodě. Ta dioda to napětí musí vydržet, takže pokud bychom usměrňovali třeba napětí, efektivní napětí 12 V, tak kolik musí vydržet dioda? Tak pokud je efektivní napětí 12, tak maximální hodnota je 12x odmocnina ze 2, což je zhruba 1,5x12, to je nějakých 18 V. Takže ta dioda musí spolehlivě snést 18 V, s tím, že potřebujeme ještě nějakou bezpečnostní rezervu, takže by ta dioda měla snést 25 až 30 V. V závěrném směru, což snese v podstatě každá usměrňovací dioda, začínají se vyrábět někde od 60-100 V. V tomhle případě nás to netrápí. Kde by nás tohle výrazně trápilo? V případě, že bychom v obvodu použili svítivou diodu, která má průrazné napětí mezi 5 a 10 V. Svítivou diodu určitě nebudeme používat pro energetické usměrňování ani v malých zdrojích, ale mohli bychom ji použít například v takovémto obvodu. Mějme zásuvku 230 V. A řekněme, že si chceme udělat kontrolku, jestli v zásuvce je napětí. Takže tady přes odpor zapojíme svítivou diodu. Jak velký bychom dali ten odpor? Tak řekněme, že víme, že svítivá dioda snese proud v řádech jednotek desítek miliampér, 230 V děleno 23 kiloohmy nám dá proud, efektivní proud nějakých 10 miliampér. To by měla běžná svítivá dioda vydržet, takže máme hotovo, máme kontrolku, jestli v zásuvce napětí. Ovšem problém, v kladné půlvlně tam opravdu proteče proud, který ta dioda vydrží a při kterém bude svítit. Co se stane v záporné půlvlně? Na diodě se objeví závěrné napětí, odpovídající 230x odmocnina ze 2, což je nějakých 325 V. Ta dioda se ovšem už někde mezi 5 a 10 V proráží, takže se nám tato kontrolka prorazí hned v první půlvlně po zapnutí. Jinými slovy, nebude to fungovat. Jak bychom si mohli pomoct? Mohli bychom antiparalelně s ní připojit druhou diodu, ať už svítivou nebo normální, která naopak právě v záporné půlvlně bude v propustném směru a na ní se to napětí sníží na těch 0,7 až 3 V podle typu diody. Takže zatímco ta první dioda bude svítit, tak ta druhá bude mít závěrné napětí zhruba 3 V. Jakmile přijde záporná půlvlna, tato dioda zhasne, ale bude na ní závěrné napětí pouze mezi tím 1 a 3 V, což je propustné napětí té druhé diody. Takže s tím, že víme, jak je to s napětím na diodě v závěrném směru, tohle,
tak umíme takovouto kontrolku zkonstruovat, aniž by se nám to poškodilo. Čili tohle to funguje, bez téhle diody to vydrží zhruba 10 milisekund naživu. Dalším usměrňovačem, který se používá mnohem častěji než ten jednocestný, je usměrňovač dvoucestný. Dvoucestný můstkový usměrňovač. Také se mu říká Grécův můstek od nějakého pana Gréce. Tak zapojení vypadá následně. Máme zdroj, obvykle sekundár. Ní vynutí z transformátoru s napětím U. A pak máme můstkové zapojení 4 diod. Které nazvu třeba D1, D2, D2 s čarou a D1 s čarou. No a na výstup bude připojena zátěž. Toto zapojení nebo tato malůvka je nejpraktičtější, dá se nejméně splést, protože všechny diody míří nahoru. Určitě jste se mohli někde setkat se zapojením do čtverce postaveného na hranu. Tam by to zapojení vypadalo takto. Do kladného pólu zátěže obě diody míří šipkou a od záporného míří pryč. Tohle zapojení naprosto totožné, naprosto rovnocenné tomuto. Jediný problém je ten, že mám zkušenosti, že si studenti nepamatují, jak ty diody jsou a malují to všemožně špatně. Takže vřele doporučuji pracovat s tímhle zapojením, protože tady se to nedá splést. Ještě se občas můžeme setkat s blokovým zapojením, kde máme v podstatě namalován ten kosočtverec zjednodušeně, dioda je namalována uvnitř. Tohle to dost často znázorňuje také integrovaný obvod můstkový usměrňovač. To znamená, pokud se do nějakých schémat plánuje dát hotový integrovaný můstek, tedy integrovaný obvod se 4 vývody, 2 pro střídavou, 2 pro stejnosměrnou část, tak se v tom schématu můžeme setkat tady s tím obrázkem. Tak jak ten usměrňovač funguje? Můžeme si napsat rovnici třeba pro kladnou půlvlnu. Minus U plus UD1 plus UR půjdem sem plus UD1 s čarou rovná se nule. Rovnice pro kladnou půlvlnu. Ukážu, kudy poteče kladný proud. Máme-li tady plus a tady minus v době kladné půlvlny. Proud doteče sem a teď si můžeme představit, jak se rozhodovat. Tak z tohohle uzlu můžete jít nahoru nebo dolů. Dolů ovšem nemůže, tam by tekl diodou závěrným směrem a to nejde. Takže musíte jít nahoru. Tady máme další rozcestí. Rovně doprava anebo dolů přes diodu. Stejný problém jako předtím, proud nemůže téct si diodou závěrným směrem, tedy musí téct si sem. Zátěží poteče dolů a teďko má zase dvě cesty a obě jsou propustné. Kterou z nich se dá? No, kdyby se dal tou první, jde jedna s čarou, tak se mi uzavře smyčka, v který není žádný zdroj, takže tam ten proud nemá důvod téct si. Musí se uzavřít, pardon, D2 s čarou. Kdyby se uzavřel přes D2 s čarou, tak by se uzavřela smyčka bez zdroje. Musí se tedy uzavřít přes D1 s čarou,
je na dalším rozcestí a teďko, kdyby šel nahoru přes D2, stejný problém, smyčka nemá zdroj, nemůže v ní téci proud, tedy jediná možná cesta je do záporného pólu zdroje. Z toho vyplývá tato rovnice. Když si tu rovnici zjednodušíme, vyškrtáme napětí na diodách, protože díky linearizaci ho prohlásíme za nulové, tak nám vyjde, že UR rovná se U. Takže U rovná se UR rovná se U. A jedná se o první půl vlnu. Tedy vedou diody D1 a D1 s čarou. Jak to bude ve druhé půlvlně? Ve druhé půlvlně bude napětí na zdroji opačně. Plus bude dole, minus bude nahoře. Takže vyjdeme z kladného pólu zdroje. Dostaneme se na toto rozcestí a jak už víme, dolů to ptéci nemůže závěrným směrem. Takže proud musí téci nahoru. Tady ze stejného důvodu nemůže téci doleva přes závěrně orientované diody, takže poteče sem a teče zátěží opět stejným směrem jako v kladné půlvlně, tedy dolů. No a tady opět v tomto uzlu by se mohl uzavřít do smyčky bez zdroje, to nedává smysl, poteče tedy přes D2 s čarou a tady se musí uzavřít na druhý konec zdroje. Takže platí rovnice, U rovná se, protože jdeme tímto směrem, U plus UD2 plus UR plus UD2 s čarou rovná se nule. Opět díky linearizaci vyškrtáme napětí na diodách a vidíme nám, že UR rovná se minus U. Tady je ten rozdíl oproti jednocestnému usměrňovači. U jednocestného usměrňovače v závěrné půlvlně žádné napětí na zátěži nebylo. U dvoucestného usměrňovače je na zátěži opačné napětí než na zdroji. Takže si to namalujeme. Na transformátoru máme sinusovku. Tedy takovýto průběh. A na zátěži UR máme v kladné půlvlně totéž, co na zdroji. Tady jsme si to odvodili, UR rovná se U. Ale v záporné půlvlně UR rovná se minus U, takže nám to toto napětí otočí nahoru. Výsledný průběh bude vypadat takto. Vidíme, že střední hodnota neboli průměr je určitě větší než u toho jednocestné usměrňovače, tedy že využijeme více energie. Takže v podstatě ve všech spotřebních zařízeních v napájecích zdrojích se můžeme setkat prakticky výhradně s dvoucestnými můstkovými usměrňovači, která se vyrábí i v integrované podobě, i se dají sestavovat z jednotlivých diod. V integrované podobě se dělají až na několik málo desítek ampér a integrovaný usměrňovač můstkový pro proudy v řádu je 1-2 ampéry, je relativně malý integrovaný obvod se 4 vývody. Podíváme se na obrázcích, jak to vypadá. Dalšími usměrňovači jsou usměrňovače symetrické. Už víme z operačních zesilovačů,
že operační zesilovače jsou napájeny symetrickým napětím, tedy kladným a záporným napětím stejné hodnoty proti společné zemi. Takhle. Že my potřebujeme takovýto zdroj pro napájení operačních zesilovačů. K tomu, abychom mohli udělat symetrický napájecí zdroj, tak potřebujeme symetrický usměrňovač. Podíváme se nejdřív na jednocestné varianty. Ty jsou velmi jednoduché. Mějme transformátor s dvojitým vynutím, s vyvedeným středem. No a my tady dáme vlastně jednocestný usměrňovač. Tady bude plus UC. Toto je ona společná zem. No a tady bude úplně stejný usměrňovač, ale pro druhou polaritu. Takže ta dioda bude obráceně a ve směru odtud na zem bude minus UC. Co se týče napětí, tak když bych měl ty dvě napětí zobrazit, toto bude průběh plus UC, asi bych měl psát malé U, protože budu zkoumat okamžité hodnoty. Toto je minus UC, no tak tady budou usměrněny kladné hodnoty jednocestně a tady budou ve stejnou dobu usměrněny záporné hodnoty jednocestně. No a každou tu větev si pak můžeme dále filtrovat, stabilizovat na kladné a záporné symetrické napětí. Druhá varianta, kdybychom neměli transformátor s vyvedeným středem, má o něco horší vlastnosti. Vypadá nějak takhle. A tady jsou zase, tady je zase ta symetrická zátěž. Tady to funguje tak, že kladná půlvlna. Tak, teď tam chybu, mohl bych vám dát to domácí úkolí najít, ale doufám, že ji všichni hned vidíte. Tadyhle ta dioda je samozřejmě opačně. Tak, v kladné půlvlně prochází proud tímto usměrňovačem a na téhle zátěži vytvoří kladné půlvlny. V záporné půlvlně, tedy když je na transformátoru nahoře minus a dole plus, tak teče proud tudy a přes tudlet tu diodu. Takže teče takhle. To znamená, proti šipce, kterou bych tady namaloval, od napájení k zemi, teče proud opačným směrem v době záporné půlvlny. Takže na tom druhém, na té druhé zátěži bude opět jednocestně usměrněné napětí, ale bude to v jinou dobu než v případě toho dvojitého trávka. Takže z hlediska filtrace se tohle bude hůř filtrovat, protože to bude mít tendenci ten výstup tak nějak plavat. Zatímco tadyhle to působí proti sobě a dá se to filtrovat mnohem lépe. Ale obojí funguje, obojí se dá použít v nějakých velmi jednoduchých situacích, ale v zásadě jako nouzové se občas používá tohle, ale obecně se jednocestné usměrňovače příliš nepoužívají. Takže nastává to, co se opravdu používá, a to je dvoucestný můstkový usměrňovač symetrický. Symetrický můstek vyžaduje nutně transformátor s dvojím vynutím, tedy s vyvedeným středem. Takhle. A je to v podstatě normální Grécův můstek, posazený na konce toho sekundáru.
A ten vyvedený střed, ten s tím ústkem nemá nic společného. Ten poznáme až na zátěži, kde tady je nějaké plus U, tady je nějaké minus UC napájecí napětí a tady pak máme tu symetrickou zátěž. Tak, a když budeme zkoumat polaritu na té symetrické zátěži, tak zjistíme, že na obou polovinách zátěže je doucestně usměrněné napětí, tady kladné a tady odtud směrem k uzlu, k zemi, je záporné doucestné usměrněné napětí. Takže tadyhle koukám, že jsem nedal diody, to by ještě nefungovalo, takže takhle vypadá symetrický můstkový usměrňovač. No a váš domácí úkol bude, až vám ho zadám v mailu, tady do toho obrázku barevně zakreslit, kudy poteče proud v kladných, kudy v záporných půlvlnách, tady naznačit barevnou trasu, kudy ten proud poteče v té které půlvlně a tady označit příslušné půlvlny toutéž barvou. Takže toto je základní usměrňovač pro použití k napájení obvodů nebo ke konstrukci napájecích zdrojů pro obvody, které obsahují operační zesilovače, které vyžadují symetrické napájecí napětí. Děkuji za pozornost.